Ahoj, vítám vás u nového videa. Dnešní video budu hrát Lotra, to za mojí main postavu. Toto video bude dneska takhle pohodové, jelikož si dneska zahraju pár questů v rámci eventu Farmers Fair, který začal před několika dny. Tento event se vždycky koná každý rok, jelikož je to vždycky takový event, který se odehrává na konci léta a trvá až do 5. září. No a já si prakticky v tomto videu dneska zahraju pár questů, dám tady jako nějaké ty aktivity a potom vlastně vám ještě ukážu nějaké ty odměny, které vlastně vy v rámci tohoto eventu teda můžete získat. Já jsem to už teď před tím videem trošičku připravil a pobral jsem jakoby nějaké ty questy, které bych chtěl v tomto videu udělat. Jsou to spíše takové jako fakt takové jednoduché aktivity, jo, jako to, že jako pomáhat hlavně co se týče okolo jakoby těch samotných oslav, jako například sbírat různé předměty a případně ještě třeba i tady i v rámci tohoto eventu je i rybaření, ale uvidíme, jestli se tady tomuto dostanu, jelikož v tomto videu bych chtěl udělat aspoň jakoby nějakých těch pár questů. Ukázat vám jako i tenhle ten event, jelikož já jsem totiž na tomto kanále zatím natáčel video pouze z vánočního eventu, který probíhal minulý rok. Tak. Tím pádem, jo, potřebuji vzít, jo, toto. Tak, kulovo, jo, já musím, a ty jsou kde? Já jsem, jelikož těch questů tady mám celkem dost. Jo, ty jsou teda tady. Dobrá. Jinak počkat. Dá se to tady zjistit. Ne, to musím najít ty overheated patrons. Já se teďko možná pletu. Ale... Teďkom tím, ani já upřímně, ne že teďkom ne to. Ne, to je jenom na ty, dobrá, takže zatím to teda nechám takhle, já jsem už ty questy tady hodně dlouho dobu nedělal. Skrze tento event, jelikož já kolikrát ty některé eventy úplně přeskakuju. Já to vždycky spíše hraju už jen z toho důvodu, nebo takhle, já to vždycky vybírám ten event podle toho, jaké tu jsou odměny, které vlastně vy můžete v rámci toho daného eventu získat. Jelikož já se vždycky upnu na třeba nějaký jenom konkrétní ten, že se vždycky upnu na nějakou tu konkrétní věc, kterou bych chtěl. A tu se prostě vždycky snažím získat. Jo, to musím, jo, oni jsou po skupinkách, že? Tím pádem, jo. Oni jsou teda po skupinkách, dobře, dobře, tak to aspoň chápu. Jinak vlastně ty samotné odměny bych vám vlastně ukázal na konci jakoby tadyto dílu. Ale jelikož ono to jich je celkem dost a nejsem schopný je prakticky ukázat ve hře úplně všechny, tak vám ještě do popisku videa hodím odkaz na stránku LotroWiki přímo s tím konkrétním odkazem na tento event, kde se můžete na ty samotné odměny podívat. A většinou se ty odměny ne že opakujou, to zas úplně ne, ale většinou se jí stane, že třeba přidají i něco nového. Jelikož po každé tam, ne že nejsou ty stejné, ale jako často se tam mají přidávají něco nového. Tak vezmu tady ještě, jo. Ledový blok a ten musím odnést kde, počkat, tohle je. Tyjo, tady těch vestů je celkem dost, jo, já už. Jo, Ice Delivery a tohle je. Jo. Chápu. Takže já musím jít až tam. Dobře. A to je Taste of Abitin to nic? Alebo i když... Já teďkom nevím, kdybych si vyloženě cestoval jako takhle, ale já teďkom... Jo. Já tam teda dojdu a po cestě já jsem teda já uvidím, jo, kde jsou ti další, když já jsem pak budu moci vědět, přesně kde se pak oni budou nacházet a to vám můžu být udělat daleko rychleji. A jinak ještě teda teďko mne samozřejmě než tam dojdu, tak jelikož toto video je spíš takové pohodové povídací, tak ještě bych vám teda chtěl říct takovou tu novinku a to je to, že teda teďkom, co, nebo takhle, tento týden v sobotu by se mi nejlépe chtěl začít natáčet už díl o Didactovi, jelikož
bych to chtěl stihnout do konce srpna. Jako nemám to jako nějaký deadline, jakože v srpnu prostě to prostě musí být to, ale jelikož mám ještě potom jako ty další plány skrze jako ty další témata, tak bych to chtěl ještě vydat do konce srpna. Jelikož si myslím podle mě, že samotný ten díl bude moment asi, nebo takhle, spíš 100% si myslím, že ten díl, jo takhle, já musím počkat, jo až projde, A tohle je v rámci čeho vůbec, jo. Já jsem procházel okolo koho, tyjo, že mi to hodil na chvilku ten stun, jako na místě, že jsem musel počkat. Na to přijdu určitě hraním. A jinak teda ještě, aby to teda dopověděl, tak je to hlavně z toho důvodu, že ten díl o tom Directovi bude než nejkomplexnější, ona se to tak řekne blbě, jako, protože jako každý ten díl je nějakým způsobem, no jak by se to říct, je takový, no, jak to říct, jako, ne, že není komplexní, ale jako, že ten díl jako samotný bude nejvíce obsáhlý, už jen z toho důvodu, že těch věcí je tam strašně hodně, na toho Directa. Tak, Collect Frozen Sweet Scream, počkat. Ale ještě, tyjo, tady je celkem dost, jo. Takže Apple Crate, já se potřebuji podívat. To jsou vlastně, jo, ukáž, jo, to, jo, s tebou se vlastně promluvím, jasný. Relief to je, jasně, jo, to, tyhle ty questy znám, to teďko vám dělat nebudu. Já se tím banem ale vrátím zpátky do toho, a to je sessional gift, jo, to je ten raid, dobrá. Asi tady žádná cesta, je tady k tomu? Čej, Sandstone's Farm a ne. Není to nic. Já teda dojedu zpátky, vezmu to opět k tomu party tree a rovnou se teda, jo to jsou, jo jo, na rybaření, jasný. Jako těch questů samo o sobě je skrze teda ten event opravdu hodně, to se musí nechat, jelikož a počkat tohle. Zvláštně v rámci jakého questu tady toto bylo, že mi zastavila. Tak a jinak ještě teda ta poslední věc, a to je to, že jelikož jak jsem psal do komunity, tak bych ještě teďkom v srpnu určitě vydal video z, nebo jako natočil díl na Lotro Talk skrze nové hobby Man and Burning. Já už jsem tady toto teďkom chvilku hrál, ještě jako předtím, než to budu samozřejmě natáčet, abych aspoň vám jako mohl stručně vysvětlit, jak to funguje, jelikož já to nebudu vysvětlat úplně dopodrobně jako každý detail a tak dále. Vysvětlím to tím nejstručnějším a nejjednodušším způsobem, abych vám ukázal, fakt jakoby nastínil takové ty základní mechaniky jako toho samotného nového koníčku, které vy můžete plnit v rámci toho samotného hraní, jelikož do té doby byl ve hře, nebo dlouhou dobu byl ve hře pouze, byl, nebo takhle byl koníček jenom rybaření, dlouhou dobu. Takže opravdu i za tady toto jsem rád, že přidali něco nového. Přece jenom je to aspoň taková vítaná změna, ale já říkám, ale nebudu teďka tady nic vysvětlovat, případně popisovat. Na to se jakoby, k tomu se samozřejmě dostanu až v tom samotném videu. Tak, tady vidím, jo, další je ten spadnutý drak. Jinak ještě pro ty třeba, pokud jste v Lotru například nováčci, tak jako za každý ten event dostávat ty specifické tokeny, nebo případně jako takové tu speciální měnu, kterou vlastně, nebo takhle, každý konkrétní event, který se vlastně v této hře nachází, tak dá, tak vlastně vy z něho získáváte určitou měnu. To jsou buď různé třeba tokeny, třeba jako další jako ty různé věci, jakoby, věci na, jako některé, nebo některé věci navíc, které vy potom můžete směnit za ty dané odměny v rámci toho jednotlivého eventu. A nebo takhle, a tyhle ty
tokeny nebo vlastně tuhle tu měnu, kterou vy získáte skrze tenhle ten event, tak ta vám zůstane po celou dobu hry. Takže pokud třeba uděláte třeba spoustu questů v rámci nějakého toho festivalu, ale nekoupíte si třeba skoro nic, tak ty tokeny vám zase zůstanou a můžete třeba si to a můžete si zase něco koupit ten. No a zase si potom můžete koupit nějaké ty itemy, až ten event zase bude probíhat. Případně si to potom můžete jako prostě jako regulárně nechat u sebe, protože vám to nějak nezmizí z inventáře. Tak jenom tady vám to klidně ukážu, jelikož aby si měl takovou tu představu. Když vlastně vezmete ty festivals and events, tak tady vlastně máte ty jednotlivé tokeny. Když si třeba můžete všimnout, tak například, abych to ukázal tím nejlepším, tak například Buried Treasure Tokens, to bylo v rámci eventu, ve kterém jste šli do Red Ruin a tam byla taková speciální, nebo jako, myslím si, že to bylo pouze ve Red Ruin, protože já jsem to dělal jako primárně tam, a byla to taková oblast, ve které se vykopávaly různé, dá by se říct taky, ne že poklady, ale vy jste z toho získávali různé itemy, mohli jste si za to něco koupit a tak dále. A jelikož teď ten event už skončil, jako zase bude jako v budoucnu, tak ty tokeny vám normálně zůstávají. Tak já teďkom, jo, musím zabít, jo, ty heat waves, jo. To bylo celkem jednoduché. Tak ještě, že mám toho Vardena, takže stačí jenom, když hodím to. Tady trošičku pomačkám tab a označím si tady nějaké ty věci, které bych chtěl zabít. Akorát oni se vlastně nacházejí kde? Jo, podle mě, jo, po celé tyhle ty nějaké ty oblasti. Jo, tady je další item. Ale ještě by to chtělo, jo, ještě dvakrát heat wave. Tak ještě teda dojdu sem, jelikož tady je tež jedna věc, jo, to je jo, další drak, jasné. Já říkám, je to takové dneska také pohodové, spíš takové o tom povídání, jelikož dneska jsem chtěl natočit video, které by prostě nebylo nějaké, než je vyloženě akční, ale spíš takové, no pohodové, poklidné. A hlavně bych chtěl i na tomto kanále se jakoby vždycky povinovat těm daným eventům, které se v Lotru vždycky odehrávají. Jelikož já vím, že kolikrát jako nestínu všechny, což jako já naprosto chápu, jo. Ale když už je ta možnost, tady je to zase takový ten event, který se, já vím, že on se opakuje každý rok, takhle. Ale jelikož jsem ho ještě na tomto kanále nějakým způsobem nepokryl, tak jsem to pro vás tady chtěl aspoň natočit, aby jsem měl nějakou tu představu. Hlavně i třeba pro nováčky, kteří třeba s Lotrem začínají. A tady vidím další ten. No jo. Tak ještě teda potřebuju, jo, tady další drak. Tak jo, potom tady mám, jo, ještě teda ten, jo, Heatwave tam je. Tak jeden spell, paráda. Tak to mám a tím pádem teďkom to musím odevzdat. A kde pak, jo, tady je. Tady je na to odevzdání. Jinak samozřejmě všechny ty questy, když je splníte, tak to máte zase na cooldown. Pokud byste chtěli, tak se můžete obnovit za Mithril coiny. Já jsem třeba tady toto u spoustu eventů ani nedělal, jelikož ty eventy jako samotné trvají celkem dlouho, takže když prakticky začnete hrát třeba v ten den, nebo třeba ten den potom, co ten event odstartuje, tak máte velkou šanci, že to, že jako, že těch coinů získáte opravdu hodně, nebo jako těch tokenů v rámci toho festivalu. Ale zase samozřejmě, pokud byste jich třeba chtěli potom daleko více, těch věcí jako skrze ten samotný event, tak potom už je to asi jako na vás, no samozřejmě, že si to buď koupíte jako za ty Mithril coiny. Já se třeba tady toto říkám, osobně nedělal, jelikož
Mě to, ne že přišlo zbytečné, ale že já se to nikdy jako takhle urgentně nepotřeboval, že by jsem musel získat jako nějakou konkrétní věc za to, aby se si to kupoval. Počkat. Coffee field. Co musím získat? Kniha. Počkej, mě něco uniká, ale teďkom... Já musím ještě najít právě jeden ten item. A teď otázka je, já jsem nevím, co jsem už tady právě bral. Vím, že jsem bral víno. Počkej, to je víno, kniha. Jo, provázek, to vím, to jsem bral. Typo, já si myslím, že jsem nebral tu čajovou sadu, ale... Nebo tu konvičku, takhle, jako na čaj. Kurně, já jsem tady tak řekl blbě. Každopádně... Jako... Mělo by se to tady nacházet v této oblasti, ale jako já jsem... Buď naprosto slepý, že to nevidím. A nebo to je zase tak dobře schované, že si toho prostě, že si toho prostě nemůžu všimnout. Jelikož tady to není. A tady by to asi ani být nemělo. Ne. Toto není, toto není. Tyjo, já fakt mám rád tyhle ty questy, tyjo. Podle mě ještě je velká šance, že to asi ještě bude někde tu. Nebo minimálně já si odhaduju, že by to mohlo být teda tady. Jo, toto je. Tak, mám to. Výborně, výborně. Jo, že to teda nepřeskočím, ale jo, tu je, to se teda hezky obejít, paráda. Tak jo, jinak já teďkom, já mám hotových 6 aktivit, skrze zatím ten samotný event. A já bych to ještě vám se aspoň teďkom ještě ukázal, ty samotné ty věci, které si vy můžete koupit v rámci toho eventu. Je to rozdělené jakoby na ty, na některé ty sekce, tady máte třeba ten token exchange, kde si vy můžete vyměnit ty tokeny z tohoto daného festivalu za jiné z těch předchozích. Já si třeba tady můžu koupit za tokeny ze zimního festivalu. Já to si můžu ukázat, jelikož mě to jako nějakým způsobem netrápí, že si za 25 těch tokenů ze zimního festivalu si koupím bednu, ve které se nachází, jak vlastně můžete vidět, ve které se nacházejí tokeny z různých, z těch všemožných eventů, které se tady prostě jakoby v lotru můžou odehrávat. A jelikož probíhá Farmers Fair token, teda Farmers Fair event, tak si vezmu ty Farmers Fair tokens, což je tež název, tady to je hrozné. Ono se to celkem aj oplatí, kolikrát ty tokeny hodně sbírat, že pokud vlastně vy to neutratíte skrze ty jednotlivé eventy a narazíte na event, kde prostě si řeknete, jo, ty odměny prostě chci, tak aspoň budete mít výhodu, že se to takhle můžete aspoň vyměnit za ty aktuální. Jinak teďko vám aspoň tak trošičku ukážu ty odměny, které jste tady v rámci tohoto festivalu můžete získat. Máte dělat se všechno od emotů, kosmetici od těch petů, od těch samotných zvířat, které vás budou doprovázet potom vlastně na vaší cestě. Potom si tady můžete i koupit ty stýry, což je kuň, jako prostě jednodušší mount. A buď to vlastně zase máte opět za mithril coiny, a nebo to máte klasicky za ty tokeny. Tady to máte například Steed of Summer Night, zase máte to za 80 těch Farmers Fair tokenů. A potom tu ještě máte i toto, i ty kosmetické itemy na váš Warsteed, což vlastně je tady toto, já vám to i ukážu, ať máte představu, o čem mluvím.
tam Mounted Combat, když si dám Appearance, tak tady toto, co si vlastně tady můžete koupit za tu, tu Lamp of Summer Night, tak to si vlastně tady potom můžete nasadit na toho vašeho koně, což je speciální steed, který byl jak to takhle říct, který byl vydán společně s tím, když vyšel prostě jako kurně, já dneska neumím mluvit, když vyšel Rohan a vy super se můžete takhle jednoduše zdobit skrze ty jednotlivé eventy, takže když si budete kupovat tyhle ty kosmetické itemy. A potom tu klasicky ještě máte, když to vezmu ty consumable itemy, máte tady věci, které vám dávají prostě různé efekty, tak to se třeba ani já nikdy takhle nekupoval. Máte tady věci jakoby na vybavení vašeho domu, potom tady máte ty kosmetické itemy, jako je například různé oblečení a tak dále. A pak vlastně tady máte ty jo, Classic Rewards a One Year Old, jasně, to jsou ty, většinou jsou některé jsou označené jako ty nejnovější, ale někdy to je celkově gift of, jo, a tady vlastně máte ty jednotlivé všechny zabalené ty věci. Dobrá, jinak, jak jsem to vlastně říkal na začátku toho videa, tak já vám určitě do popisku videa hodím tu stránku na LotraWiki, kde se můžete všechny ty itemy podívat. Jsou tam vlastně ke každému tomu itemu je vždycky daný obrázek, jak to v té hře vypadá, ať máte takovou lepší představu, jelikož já kdyby se vlastně tady o tom měl ukazovat každý ten jednotlivý jako item zvlášť, pokud by to teď aj nějakým způsobem mělo jít, pokud se minimálně nepletu, já se tady podívám na ty kosmetické ty, jo, já si to nemůžu vlastně ani prohlédnout nějaký způsob na sobě, jo, takže proto vám to hodím takhle do toho popisku a ještě se teda tady podívám. Jo, do toho Bywater bych sem ještě chtěl dojet. Jelikož, a jo, vlastně počet, já mám ještě mapu přímo do toho samotného místa. Počet a Bywater, jo, dobrá, brát se traportnu. Jo, přímo sem. A tady vlastně, ten samotný event je hodně rozprostřený hlavně v Eriadoru. Ještě tady máte nějaké ty questy v Eredluin, v Thorin's Gate, jako nebo takhle v Thorin's Hall a konkrétně uvnitř v Thorin's Gate. A potom ještě máte i v Bree. Mělo by to by se mělo nacházet na Festival Grounds, případně jako nějakém tom dalším místě. Já si nepamatuju do detailu jakoby ty jednotlivé ty místa, kde se to může, kde vlastně můžete ty jednotlivé questy plnit. A tady vlastně, jak jsem už ještě zmiňoval, tady máte ty questy, které se týkají hlavně rybaření. Kdy vlastně, kdy vy můžete, když vy si chytnete nějaké ty dané ryby, tak si zase můžete vyměnit za ty tokeny. Ono to není jako nic jako těžké, jo, tady toto, jelikož tady to už je třeba jenom o takové té trpělivosti, vlastně vidíte, je tady i spoustu hráčů. Já na to rybaření tolik nejsem, proto mám i raději ten to nové hobby jménem Birding, ale říkám, o tom se teda budu bavit až v tom Lotro Talku, který vyjde zanedlouho, jelikož bych ho chtěl vydat nejspíš buď v sobotu nebo v neděli, to ještě uvidíme, jak mi to bude vycházet, jelikož to chci aspoň pro vás trošičku připravit, ono to sice bude fakt jako krátké, jo, to stručně vysvětlím, ale jelikož si vždycky dá to dávat záležet, tak to prostě pro vás chci, abyste to měli to nejlepší. No nic, takže já aspoň teda doufám, že se vám tady toto video líbilo, jelikož to bylo fakt takové kratší video, chtěl jsem vám ukázat aspoň tenhle ten samotný event, jelikož náhodou, já ho mám osobně rád, já jsem si vždycky aspoň v rámci tohoto eventu splnil vždycky těch pár questů. Sice ty odměny tady pro mě tolik nejsou, jelikož já tady asi nemám třeba nic konkrétního, co bych třeba takhle chtěl farmit, ale zase aspoň jsem si trošičku aspoň jsem trošku získal pár těch tokenů, když si vezmu, aspoň jsem jich dostal 36, což jako mě náhodou jako solidní počet na to, že jsem to teďkom hrál jako chvilku, takže takhle. A já si samozřejmě ještě třeba i potom v offscreenu třeba ještě budu takhle pokračovat, jelikož aspoň si našetřím nějaké ty tokeny do zásoby, a kdyby se si třeba případně chtěl v nějakých těch budoucích eventech zase třeba nějakým způsobem vyměnit. A to je teda všechno. Já teda vám ještě trajno, že se tady tento díl líbil. Zároveň bych vám ještě chtěl moc poděkovat za podporu, jakou dáváte u celkově prostě u všech těch videí. Jinak ještě teďkom k tomu poslednímu videu, kdy jsem hrál
epic battle v rámci bitvy o Helmu Žleb, tak tam vlastně na tom konci jsem to vysvětlil, vlastně jsem to řekl trošičku, bylo to takové zamotané ten konec, jelikož já vlastně, jak jsem psal do toho popisku, tak ta mise se mi třikrát prostě bugla, jelikož nevím prostě proč, já jak jsem prostě hrál, tak to prostě ne, jako neocipalilo to, prostě neprobíhalo to prostě tak, jak jsem to prostě já chtěl vyloženě, jo, a hol to prostě vůbec nebylo ono, a jelikož jako i ta samotná mise není úplně jednoduchá, to vy mají z vlastní zkušenosti, jelikož tam máte mod solo nebo duo, je teda solo duo, že vy máte stejnou úroveň, jako kdyby se hráli prostě ve dvou, tak já jsem to hrál sám, a jelikož ta samota, ta druhá část, ta bitva o ten Helmův žleb není úplně jednoduchá, nebo vlastně teda jako mě to jako takhle vždycky přišlo, tak já jsem to prohrál jakoby částečně, jelikož jsem jakoby získal nějaké ty odměny z toho, ale jediné, co jste vy neviděli, jak jsem psal v tom popisku videa, je to, jak ta zeď, nebo jakoby jak ty hradby toho Helmova žlebu byly prolomeny. Ono to je fakt jenom jako pár sekundový, jako nějaký ten závěr, že stejně, jak by se to zničilo, tak už by ta instance jakožto samotná skončila. Ale říkám, já jsem to teda schválně takhle napsal, abyste věděli, z jakého důvodu to takhle bylo. A to je teda všechno. Takže tím pádem ještě teda jednou, já vám teda ještě chci teda moc poděkovat a budu se na vás těšit u dalších videí. Tak se zatím mějte a čus.